Rok 1919. Rakousko-uherská monarchie se rozpadla a nová republika, Československo, právě se nadechla k životu. Ale nová země ještě neměla vlastní peníze. Tak vzala staré císařské bankovky a dala jim nový význam. Na každý kus papíru přilepila malou známku. 50 haléřů. Ten drobný kousek papíru znamenal víc než jen hodnotu. Byl to první hlas svobody. Jsme tu, jsme svobodní. Tato bankovka s přilepenou známkou není jen staré platidlo. Je to paměť národa, okamžik, kdy se z prachu říše zrodila hrdost.